Některé děti v České republice nemají stejné šance ani zázemí k tomu, aby získali kvalitní vzdělání. A někdy se o tom rozhoduje už při nástupu do první třídy základní školy. Naštěstí jsou v České republice organizace, jako je třeba Vějíř, který těmhle dětem pomáhají. No a my jsme se s Pirátama rozhodli jim taky trochu pomoct a spolu s váma jim opatřit tyhle ty super knížky pro Vějíř, pro jejich děti na léto. Takže jestli stejně jako my věříte, že vzdělání je řešení, tak pojďte do toho s náma a pomozte nám tyhle super knížky získat. Díky.